Já v pohodě. Takže pane, dobrý den, jak se dneska večer máte? A mám se docela dobře, Máte se dobře. Jelikož jste docela známá osobnost na TikToku a obecně jakhle pro fitness komunitu a zdravýho životního stylu, se nám třeba stalo, že vás nějaká holka díky tomu vykouřila na ulici nebo v tramvaji někde? Ne, díky bohu se mi to ještě nestalo. Nestalo se nám to? Ještě ne. No dobře, a děláte nějaký tréninky ve fitku, že jo, asi hodně, posilujete. No, už se nám třeba stalo, že jste měl pohlavní styk ve fitku na benchi? Ne. Neměl? Zatím ne. Jako, asi mám nudný život, nebo mám nudný tréninky, ale bohužel se mi to ještě nestalo. Kápu. To chce asi nějak lepší, jakoby hip thrusty tam třeba je, no, aby to spíš bylo... Spíš to chce si tam najít jako, nějaký, jako nějakou zajímavější společnost, než jako kamarády. Je to tak, je to tak. A co musí vaše ideální stylky splňovat? Hele, to je hrozně různorodý. Jakože, asi musí se o sebe umět starat. Kápu. Takže tady potřeba, aby vám... Ne bobr, bobr zákaz. Nesmí mít... úplně ne, úplně to, úplně ne. Nejsi fanoušek bobrů. Úplně jako ne. Takže nemáte rád za dostlé pipinky. Ano, za stolik úplně ne. Ok, takže hlavně, aby uměla vařit, starat se o člověka, vyhodit prsama a dobrý handjob. Hodí se to, to by bylo docela fajn. Hodí se to. A hodná. A hodná, no, jasný, aby byla hodná. Jasně, to by bylo. Takže moc díky za rozhovor, pane, mějte se hezky. Super, děkuji moc. Ahoj. Zatím, čau. Čau.